Úplný zákaz chovu zvířat? Takový je plán aktivistů ze západních zemí. Na půdě Evropské unie začal vznikat nápad pozitivního seznamu zvířat, kteří navrhli aktivisté s odůvodněním, že zvířata v soukromých chovech trpí. Argumentují také tím, že zvířata jsou přenašeči různých chorob na člověka, která by mohla způsobit další pandemii, jako byl třeba COVID-19. Ale o co se vlastně jedná? Ve zkratce se jedná o seznam zvířat, která by byla povolená k chovu v domácích podmínkách. To znamená, že by bylo povoleno jenom pár druhů zvířat, jako je třeba kůň, pes anebo kočka. Něco jako můžete vidět tady na tomhle seznamu z Nizozemska. Nizozemsko už na tom nějakou dobu pracuje, konkrétně od roku 2015, ale tehdy to ještě skončilo nezdarem. Už předtím byly v Nizozemsku poměrně striktní pravidla ohledně chovu zvířat. Nyní už je 9 států Evropské unie, kteří mají zavedený vlastní pozitivní seznam. Litva, Itálie, Francie, Kypr, Lucembursko, Belgie, Nizozemsko, Malta a Slovinsko. A další státy takový seznam připravují, jako například Německo, Rakousko, Španělsko, Irsko, Finsko, Švédsko, Dánsko, Estonsko a Chorvatsko. Pozitivní seznam by se týkal všech chovatelů, samozřejmě s výjimkou zoologických zahrad a záchranných stanic. Co by to znamenalo pro běžné chovatele? Pakliže by vaše zvíře nebylo jedním z těch na seznamu, nesměli byste ho chovat, rozmnožovat ani prodávat, pouze ho nechat dožít. To by znamenalo konec všech výstav a veletrhů. Tento seznam může být katastrofální pro zverimexy a výrobce, kteří vyrábí sortiment pro zvířata, která by mohla být potenciálně zakázána. V Česku se proti tomu zvedla obrovská vlna nespokojenosti. Chovatelé, majitelé zverimexů a nebo jenom obyčejní milovníci zvířat vyjádřili svůj nesouhlas na sociálních sítích a nebo například na burzách. Pokud s tímto seznamem nesouhlasíte, tak v popisku videa vám nechám odkaz, kde můžete vyjádřit svůj nesouhlas a podepsat podpisový arch ohledně zavedení pozitivního seznamu. Pokud jezdíte na teraburzy, tak můžete podepsat petici i tam. Lepší je to podepsat takhle na místě, jelikož online formulář nemá takovou hodnotu. Zatím se o tom jenom jedná a není vůbec jisté, jestli se tohle zavede, takže nepanikařte. Většina chovatelů se shoduje s tím, že chovatelství by se mělo podporovat, protože to u dětí vzbuzuje zájem o přírodu, který díky moderním technologiím postupně upadá. Kromě zájmu o přírodu se v soukromých chovech nachází i plno raritních exemplářů, které se tak daří rozmnožovat a zvyšovat tak jejich počet. Dejte mi do komentářů vědět, co si o tomhle celém myslíte. A pokud chcete, aby chovatelství dále zůstalo s námi, tak nezapomeňte podepsat ten formulář.